Vítá vás Active Classroom, kde učitelé a studenti vytvářejí zcela nový svět výuky. Toto je zařízení ActiveVote. ActiveVote je bezdrátové zařízení odpovědního systému, které umožňuje velmi snadné hodnocení třídy v podobě možností ABC. No dobře, A, B, C, D, E, F. Učitelé položí otázku. Mohou kdykoliv položit libovolnou otázku. Všichni studenti odpoví. Není nutné zvedat ruce ani čekat. Po ukončení hlasování dojde k porovnání odpovědí a učitelé okamžitě zjistí, čemu žáci rozumí. Učitelé mohou poté změnit náplň hodiny nebo v případě nutnosti látku znovu probrat. Zařízení ActiveVote má atraktivní tvar a je zcela vhodné pro používání ve třídě. Dokonce umí pracovat chytře. Největší výhodou však je, že zařízení ActiveVote umožňuje učitelům učinit hodiny spontánnějšími. Studenti mohou hlasovat v průběhu hodiny. Diskuze lze zahájit okamžitě. Přepadové kvízy se opět stanou nečekanými. Díky okamžitým výsledkům odpadají dohody spojené s hodnocením. Zařízení ActiveVote představuje jednoduchý komunikační nástroj, který zajišťuje 100% zapojení žáků a činí každý hlas důležitým. Chcete se dozvědět více? Navštivte webové stránky promythlearnworld.com.